Nedaleko Klatov u obce Dlaškov stojí od roku 2013 na kopci svatá Markéta volně přístupná rozhledna stejného jména. Vrchol kopce je 642 metrů nad mořem a rozhledna Markéta je vysoká 25 metrů. Nejkratší cesta je z parkoviště pod Markétou, odkud je to lesní cestou po žluté turistické značce přibližně 500 metrů. Rozhledna byla postavena vedle novogotické poutní kaple svaté Markéty, která zde stojí od roku 1886. Kaple je sice zavřená, ale nahlédnout dovnitř lze malými okýnky ve dveřích. Na stavbu rozhledny Markéta bylo použito několik různých stavebních materiálů. Spodní část věže je železobetonová a gotické portály jsou obloženy kameny z místních zdrojů. Dřevěná konstrukce samotné věže je ze smrkového dřeva a točité schodiště uprostřed je ocelové. Součástí rozhledny je docela velký přístřešek, ve kterém je možno přečkat nepohodu. Nejvyšší vyhlídková plošina je v 19 metrech a vystoupat na ní musíme po 3 kamenných a 93 ocelových schodech. Po cestě nahoru mineme 4 patra, na kterých jsou také vyhlídky, každá na jednu světovou stranu. Na zábradlí jsou umístěny tabule s popisy výhledů na každé světové straně. Rozhled je kruhový a při dobré viditelnosti opravdu velmi pěkný. Viditelné jsou na německé straně hranice věže na Hohenbogenu, což je vzdušnou čarou 21 km. A nedaleký vysílač na hoře Burgstahl je ještě o 1 km vzdálenější. Na naší straně hranice tvoří dominantu západního obzoru 27 km vzdálený vrch Čerchov s rozhlednou Kurzova věž, který se řadí stejně tak jako dva předchozí jmenované vrcholy mezi tisícovky. Thank you.